Stromovka má nového pomocníka pro boj s plevelem. Díky němu se daří největší pražský park udržovat odplevelený po celý rok a to bez použití chemikálií. Máme ho od podzimu loňského roku, kdy jsme vlastně dělali první zkušební jízdy s tím. Je to stroj, který vlastně ničí ten plevel vysokou teplotou. Jsou tam takový keramický desky, který dělají infrazáření. Ten plamen není přímý, je to vlastně taková keramická deska, která se rozpálí. Rozpálení keramických desek na teplotu až 900 stupňů vzniká spalováním propan butanu. Infračervený odstraňovač plevele přejíždí pouze přes spevněné plochy. Stroj má samostatný pohon a pohybuje se konstantní rychlostí 2 až 3 km za hodinu toho sálavého tepla a této pomalé rychlosti, tak se docílí toho, že v té rostlině se ta tekutina zahřeje na nějakých 70 stupňů. Při této teplotě se naruší buněčná struktura té rostliny, která vlastně tím pádem zahyne ta její nadzemní část a kořeny, které se snaží vlastně do té rostliny dál tlačit tlačit nějaký živiny, tak vlastně se totálně vyčerpají a ten kořen postupně taky odumírá. S likvidací plevele pomáhá v těžko dostupných místech ruční hořák. Od probíhá ve stromovce několikrát ročně. Dělá se to třikrát až pětkrát za rok na, na tom jednom místě, vzhledem k tomu, že vlastně ty rostliny mají ještě nějaký semena, takže se dochází vlastně i k ničení těch klíčících rostlin postupně a potom se dá s ní docílit tím, že když se to jezdí opravdu pravidelně, že pak stačí za rok projet po té zpevněné ploše třeba jenom dvakrát. Pořízení vypalovače Plevele vyšlo lesy hlavního města Prahy na částku 120 tisíc korun. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.